problém není ve psech, ale v lidech. No tak lidi to vyšlechtili takhle, takže ultimátně už jenom to, že to existuje, je to takhle vymaštěný. Je jako přičinění lidí, to s tou souhlasím. Klajetávec. Aha, to musí být trigen. Trigeni jsou předmětem výzkumu doktora Grigen. V podstatě jsou tu biogeneticky vyšlachtené cicavce. Cože? Cože to jsou? Co je cicavec? Fuj! Ale ten má normálně, kamo, doslova takovouhle držku. Má pitbull, když nabíhá na tvýho psa. Sliny všude a jeho páníček říká: on si chce jenom hrát, on si ho jenom očuchá, v pořádku. S naším majitele pitbullu. Jeden za druhým. Pitbullové na tebe ale nemůžou naběhnout, musel by si být 7letý dítě. Jako trigeni, pitchkongové a pitbullové mají ty taky jedno společný, oboje jsou geneticky vyšlechtěné cicavce. On to tak nemyslel, běžně je hravý a má rád děti, přesně je můj pitbull. Ty normálně jako... Mně každý týden vyskočí minimálně jedno video na Redditu. Jak prostě v Americe jde soused na svým prostě pozemku na svojí zahradě a sousedův pitbull přeskočí celý ten plot a rozeběhne se na jeho psa, začne ho tam trhat. Naštěstí je to Amerika, takže ve většině těch videí ten majitel vytáhne Glock a prostě toho pitbulla zastřelí na místě. A tam je ten skrvavený pitbull zakouslej v tom stehně toho menšího psa a naběhne ten jeho páníček a říká: ne, co jsi udělal sousede, on si jenom chtěl hrát, on ho jenom chtěl odčuchat, zatímco ten pitbull vyloženě chcípnul s úsměvem toho, že je zakouslej do krve jinačího psa. Ty vole, to jsou vždycky videa normálně, to jako to, z toho mám takovou morbidní radost skoro až jako. Tam ten pocit toho zadosti učinění je neskutečný. To je na Redditu. Na Redditu jsou povolený videa jako z úmrtí nebo z těžkých zranění. Tam to není jako banovaný. Tam jsou mají subreddity, kde jsou prostě bouračky a takovýhle věci. Reddit, Jako čekal jsem, že potom co to koupí jako Čína, tak to dají, ale překvapivě to tam jako furt je. Není to o psoj, ale o výchově. Já souhlasím asi jako u každého plemena, kromě pitbullů. Toriti. Tak se prostě rozeběhl. Každý má svůj názor. No to je cool, jenže ty jako jedna věc je, že... Oh, pitchkong. Už jsou tu. U těch pitbullů tam je průser, že jako jsi se sebelepší prostě výchovou. Stejně si úplně jako běžný, že je nechají fakt dobře vycvičený se svýma dětma, oni je tam prostě jako si tam sežerou ty děti. To jako tohle to prostě nedělají načí tyhle plemena. Hlavně, jak mají vždycky lidi rádi jako tu statistiku, když se podíváš ty vole jako na způsobený jako úmrtí a těžký zranění a máš to seřazený podle plemen. Ty pitbullové jsou na vrchu, ale ne jako o pár procent. Ale ty o obrovský procenta. Jako neskutečný množství procent. Já jsem skladna, tady psi neběhají po zahradách. Tady leží na talíři. Tam to máš jako, jak je taková ta klasická statistika, 13% způsobuje určitý množství jako ty vole zločinů. Ale když se ti tak ty vole jako u pitbullů a bull terrierů, tam opravdu jako 70% všech tadyhle z těch napadení nevyprovokovaných a podobně mají jako oni. A toto jsou dvě plemena a kolik je plemen psů, to jsou desítky a desítky a desítky a desítky. Vlastně to je jako masakr. Co tomu nepomáhá je, že zdánlivě tohle plemeno apeluje vždycky na ty největší takový ty gym bros, jezdím v traku, kámo, prostě máj, přijebal bych ti, jo, a tam jako máš ten efekt toho, že ten pes sám o sobě je problematický a apeluje to na to, že si ho pořizují ty nejproblematičtější páničci. Takže máš prostě perfektní situace, je přesně to, co je vždycky na těch videích, že ty máš psa krvežízního, který nabíhá na toho souseda.
A ještě ten jeho majitel. Ne, on si chce jenom rád, ty. On si chce jenom rád, ne, ne. Zatímco jako on ti neočuchá nohu. On si kousne do stehna čelistma, který jsou prostě vyšlechtěný tak, že se nedají z tebe servat. To je taková držka, ty vole. Že dokud ten pes nechcípne, tak nepustí. Ale prst do prdele a nechá tě, přesně. Prst do prdele je jediný, co funguje. Legendary trick. On nepustí ani při bolesti, on je vyšlechtěnej tahat až do smrti. Jo. Ta prdel pozná středověk. Já mám doma bojového křečka. Hele, ty vole, jako opravdu, na Redditu máš videa z Číny, kde pes tam trhá jinýho psa na ulici a přijde Číňan s lopatou a toho pitbula, on ho ubije k smrti a trvá to 5 minut. A ten pitbull chce a paž teprve potom pustil. Ten pes si vyšlechně, on nemá, a to, má sto, to mají lidi, to mají zvířata, on nemá půd sebezáchovy. V momentě, kdy je zakouslej a cítí krev, on nemá self-preservation, on nemá půd sebezáchovy, to je úplně základní záležitost. A oni jsou vyšlechněni tak, aby tohle tam jako bylo co nejvíc ignorovaný. Něco šílenýho. Do pitbulla jsme s autobusákem mlátili 30 minut tyčkou od heveru, aby pustil retrievera. Majitel retrievera do něj předtím asi 15 minut kopal a mátil, plátil pěstma. No to je prostě. Máš čelist udělanou tak, aby prostě se zakousnula, že to neserveš. Stačí mírně přidusit a pustí každý pes? Ne. Pustí každý pes kromě pitbulla. Ten bez prdele se nechá udusit. Ale nepřiškrtíš pitbulla. Ty vole, na ulici, když tam zakousne do těch čoklů, máš ho jako v noze svého psa zakousnutýho v řiti, prostě v boku, jo. Naskáče na něj 4 lidi, ten pes prostě nepustí. Problém nie je v psoch, ale v lůdoch. Tam jediný, co tak možná jako pepřák přímo do ksichtu, do čumáku tomu psovi. My Slováci jinak, tyvo, to je, jinak a to je prostě je to úplně prdeli. A k ho zabijem je to pitbull. My Slováci povedáme, ak ten pes žije, je to pitbull, ak ho zabijem, je to pitbolt. Problém není ve psech, ale v lidech. No tak lidi to vyšlechtili takhle, takže ultimátně už jenom to, že to existuje, je to takhle vymaštěný. Je jako přičinění lidí, to s tou souhlasím. A jak jsem říkal, další problém je, tyvo, že si nejčastěji prostě pořizujou úplně, protože na ně apeluje, jaký ten pes je, jo. Ale ten pes v řiti je legit strategie u pitbulla. Prst v řiti má jako funguje na zakousnutýho psa, protože prostě z nějakého důvodu je to irituje a překvapí je to natolik, že prostě přestanou rychlejš, než kdyby si třeba byl nebo škrtil. Ty vole, fakt nevím, jestli to funguje na pitbulla. Ani pepřáky nikdy nefungují na zvířata, alkoholiky nebo feťáky. U smažky bych to ještě možná viděl, ale jako ty vole, opravdu pepřák přímo do očí. Ale je to čas krý. Ty vole, to formuje těch pičkongá, jenom se bavíme furt o pitbule. Je to rozdíl v národech, v Americe mají bojovýho pitbula, v Čechách byl největší zabiják od jak živa myslivecký jezevčí, co trhá ruši. Je to o vychově a jestli ten pes není jako třeba na sekolie, která prostě vytrhne vodítko a zakousne psa. Jsou psy, kteří mají a jdou po krku. Kos u pitbullu není, tam je to o výcviku, stejně jako vlca, u kterého je to ale jednodusy. Tohle bych neřekl. Chci mi jako si říct, ty vole, jako že kolie má větší šanci na útok než pitbull. Nevím, hele, radši bych asi stál proti ty vole lasí, než proti pitbullovi, jo. Tady můžeme jezdit. Taky použiju trik s prstem do zadku Gachy Hyper. Jeden chovatel, už i opice. Někde teď tam bude slovenský dubbing a přes to opičí zvuky, tak to jsme normálně v háčka. Takže se dá převychovat, ale když má psa, je jedno, co je to za psa. Dělej. Má to jedno tělo, jednu hlavu, 4 nohy a 1 ruku. Pitbull běžící z dětského hřiště. Já mám nejradši ten úplně klasický mím. Úplně totální klasiku. Jak je fotka prostě pitbulla ve vodě. A k tomu je novinový článek napsaný. Tento hrdinej pitbull viděl topící se
dítě sousedů ve vodě a skočil po něm, aby ho dotáhnul zpátky na břeh a tam ho zakousnul. Miluju, to prostě, to prostě vidíš vždycky, jako jednou prostě za měsíc. To koluje na netu už roky, ale po každý mě to úplně rozseká. Tak ono záleží, jak ten pes má pevnou ruku nad sebou. Úplně to není způsobený plemen. Když dáš psovi lásku a pochopení, on ti to vícenásobně oplatí. Pokud je naučen nenávidět, funguje to stejně. To ale jo, ale... Já neříkám, že nejsou funkční v pohodě pitbullové, já říkám, že v moment, kdy máš statistiku, že to plemeno prostě je vlastně odpovědné za víc jak polovinu jako všech napadení. A toto je jedno plemeno z desítek plemen. Tak fix, to prostě není čistě o páničkách. Je to faktor obrovský? Máš s pibulem nějaký osobní zkušenosti? Že jsem našel toho vedca. Jestli si u toho sousedovi seděl na klíně, mám pro tebe nepříjemnou zprávu. Mám doma Cane Corso a mám opačnej problém. Když si nějaký bulík začne, tak nemá šanci. Už se dvakrát stalo, že to pibul nerozdějchal. Jake, mal by si sa vyzbrojiť. Vyzerá to husto. Práve k tebe poslali nejaké posily. Takových statistik je mnoho, Cémonbruch. Třeba ten irskej v Kodav, človek by řekl, že jak je veľký, tak je to agresivní. Ale opak je pravdou, je to miláček. Kvele, vlkodav ti dřív skočí do náruče, kde se bojí, než aby dělal, že by dělal tohle. Kinda Kluele Zngl, baví mi se tady o tom zpěvákovi. Jo, všechno je to problém mistra Worldwide'a, jednoho. Tak. Nemám žádný HPčka, kde je armora nějaký životy, tady mají, jako tady nic z toho nemají. To ale čekal jsem, že tady prostě u Far Cry se strhne CZSK válka, místo toho se tady válka strhla. Válka jiných plemen. Za mě je pibul úplný zlatíčko, hlavně když tu před barák přijde banda hipíků. Já jsem čekal prostě. Já jsem čekal, jestli se tady někdo prostě chytne, no. Pojmenuješ pibula Adéla, po někom skočí a řekneš, Adéla ještě nevečeřela, OMEGALUL. To je jediné přijatelné. Teď mi došel ten mitfak, ten herec je Brad Pitt a v tom filmu má psí plemeno jménem Pitbull. Čo, veď toto v původní hře nebylo, no? Slováci to vymysleli, je přidali. Prehrál si ty trkvas! Co říkaj? Boss není ve slovenské vědě, ale...